Ahojte všichni, vítám vás u tohoto videa. Je to tedy první díl nové série, kterou jsem se bavila opravdu dlouhou dobu, Koně Jorviku. Předtím, než ty tento první díl začne, tak vám asi řeknu, o čem vlastně v této sérii půjde. Půjde o to, že si na každý díl vyberu jedno plemeno koně. Toto první jste tedy vybrali vy, díky anketám na Instagramu. A budu se snažit vám položit několik snad zajímavých informací o každém plemeni. Tak, nebudu to tak dlouho okecávat, snad víte, co tedy půjde v této sérii a můžeme jít na to. Tak jako prvního jsem si tedy vybrala díky vám jorvického divokého koně. Nejdřív tedy řeknu něco o jeho historii. Jorvikvád Horse, neboli tedy, jak už jsem řekla, jorvický divoký kuň, pochází z doby ještě předtím, než samotný člověk stoupil na Jorvik. Jedná se tedy o nejstarší plemeno v celém Jorviku. Toto plemeno nebylo nikdy domestikováno člověkem. Jsou to stvoření, která jsou stělesněním lesa, volnosti a nebezpečí. Traduje se, že jejich žilami proudí krev Pandorie, což také vzbuzuje obrovský respekt u ostatních zvířat. Druidové si dokonce myslí, že toto zvíře je nejstatečnější zvíře na světě. Jsou velmi citliví a pečlivě si vybírají osoby, které k sobě pustí. Mají obvykle silnou a mohutnou zimní srst, která je chrání před všemi vlivy počasí. Mají velice citlivý sluch díky výrůstkům na obou uších. Kde si tohoto koně můžete koupit? Je tedy na různých místech po Jorviku, není jich zase tolik. A můžete si je koupit například za Mistfall, tedy ve Wildwoods. Každý tedy stojí 945 stákon, což rozhodně není malá cena. Dalším místem je tedy Veldale. Co je na tomto koni tak speciálního? No, tento kuň má snad největší výběr všemožných chodů a animací. Můžete si třeba lehat, což je moje nejoblíbenější činnost s tímto koněm. Lehnete si tedy stisknutím mezerníku. Také můžete udělat tohle, nevím, jak se to přesně jmenuje. Při použití kláves Shift a V. Ostatní chody jako krok, klus, cval a tak podobně jsou velmi plynulé a energické a je vidět, že tým si na tomto koni dal opravdu dost záležet. Víte k celkovému hodnocení tohoto koně? Tak, když tady vezmu vzhled, tak tento kůň se stál mým neoblíbenějším, co se tady vzhledu týče, hned co jsem si ho koupila. Takže za mě je to bez zesporu určitě 10 z 10. Animace těchto koní jsou podle mě na top úrovni, jak už jsem zmiňovala. Ať už tedy klasické chody, nebo to lehání a podobně, to vypadá opravdu hodně dobře. Takže taky nemám důvod dávat jinakší hodnocení než 10 z 10. Už dlouhou dobu se nezajímám o to mít co nejrychlejší vybavení a oblečení, takže nedokážu na 100% posoudit, zda se tento kuň hodí na šampionáty nebo ne. Ale to, co posoudit můžu, je to, kolik lidí tohoto koně na šampy nosí. A musím říct, že jich je opravdu málo. I když toto koně trénuji, tak cítím, že je trochu těžší v zatáčkách a v rychlých manévrech, takže se spíše hodí podle mě jako kůň na výšky s kamarády nebo objevování různých míst. Takže tady za rychlost a celkově obratnost dávám 5 bodů z 10. Toto všechno hodnocení je čistě z mé perspektivy. Každý z vás samozřejmě může mít úplně jiný názor a snažím se to tedy porovnat nějak obecně i s ostatními koňmi. Tak abych řekla něco o mém koni, tak tohoto jsem si teď koupila nedávno, myslím, že jsem se ho kupovala na neděli s Verou a jak už jsem říkala, stal se jedním z mých nejoblíbenějších koní. Já tohoto jorvikváda úplně miluji a jsem moc ráda, že mi to lidi doporučili, ať se ho koupím. Rozhodovala jsem se mezi dvouma koňmi, mezi Friesem a tímto a jsem ráda, že jsem si vybrala zrovna tohoto. Do komentářů mi můžete napsat, co vy si myslíte o tomto koni, jestli si ho plánujete koupit nebo už ho máte, to se vám třeba na něm nelíbí, budu se těšit na vaše názory. A to by pro tento díl, tedy první díl Koní Jorviku, bylo vše. A příště se můžete těšit na další plemeno. Tak se uvidíme tedy zase u dalšího videa.